Colossus Chess X je hra na Amigu. Předpokládám teda, že to budou šachy. Je to z roku 89 na jednu disketu. Takže asi nic úplně extra. Ale uvidíme. Asi budu zase ladit obraz, abych tam měl celý nějak. Zatím si posunu kameru. Zbytečně daleko. No, takže jsou to šachy. Jak se to zapíná? Už mi přestala fungovat myš. A, už je to asi dobrý. Takže anglicky. Co tam na tom bude jako za lokalizaci? Ale docela hezký. A já jsem to dal anglicky, je to jako co? Jako tady to, jo. Že mám, jsem na tahu, to je anglicky. To by bylo přeložený. Dobrý. No ani žádný menu to nemá, co je tohle? To je prostě jenom grafika. Takže já hraju, zkrátka. Já jsem asi tenhle. Zlatý proti stříbrnému. Takže můj tah je E2 na E4. A počítač myslí. Takže tohle asi ani zvětšovat nebudu, jak to koukám. Je tak nějak jako normální, no. Takže co on udělal? No, já vůbec nemám žádnou taktiku. Ani nevím, co je tohle. Tohle to, co to může být? Král a královna, ale co je co? Čekat, královna by měla být v té barvě. No jenže já jsem zlatý. Ale začínal jsem tak, že jsem jako bílej. Takže tohle bude asi královna, jo. To se mi nějak nezdá. Tady to vypadá, že má mašly na hlavě. No. Tak s tím radši hrát nebudu zatím. Takže pojedeme střelcem někam úplně bez taktiky. Ani v obtížnost jsem si tady nevolil. Tak to bude rychlej konec teda. A ještě tak dlouho myslí, no. Tak to vždycky něco vymyslí, či mě zabije. To bude ještě dva tahy a je konec. Šachmat. Ježišmarja to myslí, ale hodně dlouho. Možná bude šachmat už teď. No jasně, dobrý, no. Takže jedním pinčlem mi ohrožuje oba a já ho nemůžu sežrat, protože by mě sežral. A to on nečeká, takže já ho sežeru. A když já nevím, co je tohle, sakra, jestli je to dáma, tak ho žrát nebudu. Dáma ctí barvu, myslím. Takže by to měla být dáma. A to jsme takhle naproti sobě stejně, jo? Nemělo by to být přehozený. No nemělo, když tamhle zase on je černý a je na červeným. To jsem si ani nikdy nevšiml. Že když se takhle postaví figurky, takže dámy jsou naproti sobě. No tak já už jsem to nehrál asi 100 let. No. Takže co? Takže já mu ho sežeru, že jo? On mi ho sežere. Já mu ho sežeru a ona mi ho sežere a jsem na tom hůř, no. Sakra. To tady nevymyslím nějak. Kdybych šel sem, tak mi ho stejně sežere. Já můžu jenom utíct. Tady tím, že jsem šel dopředu tady tím drahým. Když půjdu jenom sem, tak on půjde zase. Ne, on sem nepůjde, ale s tímhle by se mohl jít. A se budu muset zdrhat, tak já zdrhnu až sem. No, to jsem si teda pomohl. Proč mám otočený koně dozadu a on ne? To je podvod. Mě koukají úplně mimo, nemají přehled o hře. Pak mi to má jít. No. Pinčl sežral pinčla. Tak teďka ho ohrozím. Takhle. On mi ho sežere. A nebo tam nevím, co udělá. On mi ho sežeral. Proč to dělá? Mu ho taky sežeru. A mu ho sežeru dokonce koněm. Takový expert jsem na to. Tak.
Tohle bylo rychlý. To byl nějaký rychlý chmat. Se mi nechce líbit. Co kdybych šel tímhle pryč? Oni mi ho tady někde spacifikujou a tím pádem... Ne, to dopadne špatně. Já bych mu chtěl sežrat tady sebevražedně dámu. Jenže ono to dopadne přesně v obráceně. Já se tady vydám na pouť a on to zařídí tak, že on sežere mě. Ale to by asi neudělal. Ale to je asi jediný plán, který tady vymyslím. Moment, ještě bych mohl tamhle chránit koně. Věží. Nebudu se pouštět do takového složitého plánu, já prostě jenom tady takhle popojedu sem. Protože on mi toho koně bude chtít sebrat určitě něčím. Já ho sice chráním ještě tím střelcem. Že to mám tak pojištěný, že nemá šanci to vymyslet. Aha. Tak teď už tím pinčlem neodjedu. Bych měl šach. Ale i kdybych s ním odjel, tak on by teďka udělal tohle a já bych měl šach. No a teďka on chce udělat něco, čím si pojistí třeba koněm. Protože on chce jít sem, tohle mi sežrat a dát mi šach. S tím, abych já ho nemohl sebrat. Takže ještě něčím si to pojistí. On si asi nepojistí. A co já tady vůbec vymýšlím? Já tady dělám útok. Takže to znamená, že teď nevím počkat. A když se jde takhle pinčlem o dva, tak ho můžu zašlápnout, ne? Ale to asi nemůžu, to by tam nešel. No, ilegální pohyb. No, tak já ho vypudím. Já ho vypudím takhle. Počkat. Ne, tímhle ne. Takhle ho vypudím tak. On nečekal. On musel čekat přece tohleto. On se posune ještě na nějaký horší místo. O jedno nahoru, doleva, že jo? Když chce být na tomhle místě. Tak dělej, už jsem to o tebe vymyslel, no, když to říkám. Já ho vypudím znova. Teď už mu to zkazí plány. Tak. Jdi tam. Už jsem se lekl, že to nejde. No, to asi nedomyslel, co, hošánku. Budeš zdrát. No. Zase domů, jo. Sakra. Mi ohrožuje pinčla vpravo. To se mi nelíbí. Ne, neohrožuje, já ho mám krytej. Je krytej koněm, že jo, tady odsáď. Takhle, to mám podchycený, to jsem... Dopředu jsem si to takhle zařídil, že jo, to vím. Takže já budu si tady připravovat útok na pinčla. Teď jsem myslel o tak dopředu. Akorát, že už k němu asi nedojde. A zatím teda moc nevymyslel na to, že myslí jakou dobu. Ještě jsem to za něj vymyslel já předtím, ještě rychlejš než on. Co to má být? Co to tady zkouší? To mi vůbec nevadí, tohleto. Protože já jsem měl v plánu udělat toto a ohrazit mu pinčla, zatímco můj pinčl je krytej. Teď musí buď zdrhnout, anebo udělat sebevraždu. Zbrhne. O jedna dolů. No, neví, no. To se mu zavařil mozek. Procesor jede na plný obrátky. 0% CPU. Dobře. Cože? Co to mělo být? Dobrovolná sebevražda? Nebo tady nějaký vyšší plán v tom? Co se žeru, ne? Co to mělo znamenat? Co to dělá? Jo, tohle to mělo znamenat asi. Ne, nemělo, když to mohl udělat i předtím. Počkej, kdybych byl tam. Jo, nemohl.
Jo, on mě odlákal. Aha. Protože kdybych tam zůstal, tak bych ho teďka sežral. Ale tohle mi taky moc nevadí, ne? To, co tady vymýšlí za bejkárny, tak to takhle zablokujou. On ke mně nepůjde. A tím pádem... Můj koníček. No dobře, jak jsme se sežrali navzájem střelec a kůň na přibližnou cenu, tak teďka jdu pokračovat v mým ďábelským plánu tady s pinčlama. Počkat. Ale jo. Ne, jo. Protože on půjde dolů, dá mi šach. Já ho budu muset zablokovat tak nebo tak. A už mu to k ničemu nebude. Maximálně mi sebere tohle pinčla. Ale ještě bych mohl tímhle pinčlem odjet. Přejít do protiútoku. A tím pádem bych mu ohrozil tu dámu. On by ji nemohl sežrat, protože tady je blízko. To by se neodvážil, to je sebevražda. Takže by rovnou šel asi sem a dal mi šach. A nebo bych mohl jít tímhle sem dolů. Takže by ho ani nežral. Ani by nešel sem, zřejmě. A byl by tam úplně na prd. Takže by možná tady žral konečně tu moji návnadu. Takže já půjdu tím sem. I tam, co mu nějak nechce. No, jsem zvědavý. Pinčla sežere, že jo? Sežer pinčla. A nebo uteč před ním. To jsem zvědavý, co vymyslí teda teďka. Zdrhne zpátky a ohrozí mi dámu. Věž. A mýho pinčla. Ale ten je tam ochráněný, tenhle ten. Toho žrát nebude, ale bude mi žrát tohle. Což teda rozhodně nechci. Takže musím zařídit nějakou obranu. Můžu jít tady třeba dopředu. Tím bych to tam zablokoval a zároveň si to pojistil. Počkej, on mi dal šach. Jak to, že mi to tady nenapsalo, že mám šach? A tak to si nepojistím. Tak to mám po věži. Sakra. Že jo, to mi nedovolí teďka. To je legál, ale... Proč mi to dovolí šát na jiný figurky, když tady mám jasný šach? No tak jediný, já to můžu takhle zablokovat. Já přijdu o tuhle věž. A pak přijdu o koně. Tak zkusím tady, ale to mi nedovolí, že mám šach, že jo? No, ilegál. Oni mě to ani neupozorní. Co kdybych si toho nevšiml, jako že jsem si toho na začátku nevšiml. No, tak to můžu vyřešit třema způsobama. Zablokuju to střelcem, věží nebo dámou. Možná bych měl tu dámu vystrčit ven. On třeba spáchá sebevraždu na ní. A to asi ne, protože tady toho bude mít zadarmo. To je blbý, no. Sakra. Já zkusím vystrčit tu dámu. Aspoň o ní budu moct pořádně přijít. Takhle je tam ještě v bezpečí. Tak teď mi sežere to věž, že jo, to tady nemusí myslet, já nevím, co myslí. To už dávno vím. A pak mi bude chtít sežrat koně ještě. Což se mu asi taky povede. To je na prd. No, to mě teda překvapilo tohleto. No. Jsem nečekal opravdu. Asi musím přejít do protiútoku.
Já bych mohl teďka zdrhnout. Mohl bych zdrhnout. Jenže to přijdu... To bych přišel o střelce, no. Buď přijdu o střelce, nebo o koně. Kdybych zdrhnul sem. Tak on myslí, že jde střelce. A mám šach ještě ke všemu. Sakra. A teďka mi sežere koně a pak mi sežere střelce a já s tím nic neudělám. Ale střelce mi nesežere, protože já půjdu s tou královnou zpátky. A on zase půjde zpátky a dá mi šach, ne? To by bylo furt dokola. A proč je takhle natočený blbě? Já na to blbě vidím. Vyšel jsem. Ničemu nepomůže, nic mi nepomůže. Takže já půjdu zpátky. Nebo nepůjdu zpátky, já půjdu králem sem. On mi sežere koně. Ale střelce už mi nesežere, protože bych ho sežral králem, že jo? Takže já půjdu králem sem. No. Takže her. Já se vím za něj už, co udělá. A pak konečně dokonám tu pomstu s těma pinčlama. Budu muset, protože mi ho ohrozí teďka to. Ne, neohrozí. Jo, ohrozí, ale jako nemůže mi ho sežrat. Takže je ohrožený a kdyby ho sežral, tak já ho sežeru. Takže teďka. Počkat. Tady něco. Toho střelce mi nesežere, pinčla mi nesežere, nic mi nesežere, takže bude vymýšlet něco jiného asi. No jemu stačí jedna figurka, sežere mi tam toho polovinu. No. Počkejte, já jsem tady ale něco vymýšlel. Já jsem vymýšlel to, že on mi ho nesežere, ale on mi ho sežere. Já bych potřeboval tímhle odejít, jsem si dal střelce, abych to kryl a pak ho sežrat. Už dávno nebudu na světě. Co s tím? A nebo že bych... A to než tam dolezu. To sežeru, mi to sežere konec, no. To není moc dobrá taktika tohleto. Že bych tam teda nešel. No, měl se žere jinak úplně bez ztráty, že jo? Takhle aspoň já bych si kousnul. Pak tady člověk může udělat nějakou taktiku, jak něco si krejt? Nemůže. Že už nic nemá ani. Já přesně vím, co udělá potom, jo? On tady vyleze někam, tady si něco pokraje, abych já mu to nemohl sežrat tím králem, to je úplně jasný. No, takže já, kdybych šel tím sem, potom sežral to, on mě sežral. A to je furt krytý ještě koněm, to je úplně v háji. Takže kdybych tímhle odešel, tak to je to samý. On to může sežrat dvěma věcma a tím ne. Potřebuji tři tahy udělat a on aby nedělal nic. To asi nevíde. Ale já mu to sežeru, ať je tady klid trochu. Takže já mu to. Sežeru. Bych potřeboval tímhle odejít, tímhle popojít a pak mu to teprve sežrat. A bylo by mi to úplně na nic. No, takže já mu to sežeru a hotovo. Aspoň já nějaký úspěch, no. On mě to sežere zpátky. Tak to bych měl, už nad tím nemusím přemýšlet. No. A dokonce koněm, aby se tady mohl rozstavovat. Už si tady buduje tu cestu ke králi. To moc dobře vím. Sakra. To je úplně na nic, já tady nemůžu nic udělat.
Kdybych tou královnou šel sem, on tam něco udělá, pak bych mu sežral tohle a pak budu mít šachmat, to už vím. Takže to zkusím. Takže královnou dojedu sem. On něco udělá. A už se to blíží ke konci. No to snad ne, se snad neblíží. Parchant von to čuje, co já chci dělat. Dobře. A co kdybych já šel zpátky, abych mu to sežral? A on mi to nemůže sežrat, protože to mám pokrytý. Mi určitě z nějakého důvodu nevíde. Takže to zkusím. Půjdu sem. Říkám, že půjdu sem. Mi to může zkoušet ohrožovat pinčlama, ale to mě nezajímá. Spíš tím králem asi bude utíkat. Nebo pinčlem popojde o jedna dopředu. Jo. Aha, tak on udělal úplně něco jiného. Tak tohle jsem nečekal, čekal jsem něco jednoduššího. Teď mu to nemůžu sežrat. No, ale na druhou stranu můžu udělat úplně šílený věci, které dělám od začátku teda, takže v tom nebude žádná změna. Kdybych šel sem, tak tady mě odnikud nesežere. Ne, že by mi to k něčemu bylo, ale bude muset utíct s koněm. A co tenhle ten tady otravuje, abych na něj náhodou nezapomněl? Takže já půjdu sem. Zase něco nevidím určitě a hned bude po mně. Jsem na cizím území. No, musíš utíct s koněm, ne? Nebo cítím nějaký divný mrazení. Co to bylo? Co to mělo znamenat? Ježíš, teď koně mu nemůžu sebrat. Já tam šel úplně zbytečně. Pane bože, teď ho kreje ten obyčejný pinčl. Proto on udělal takovouhle blbost. O bože. A teď vím přesně, jak to dopadne. On tady něco vymyslí. A já nebudu moc utíct s tou dámou. A budu muset utíct, já nevím, s králem nebo s něčím. Takže on mi sežere. To už znám. Proč to má všechno takhle pojištěný, sakra? Jak to? Nemůžu mu sežrat nic. Tohle, protože mě sežere. Tohle, protože mě sežere. Tohle, protože mě sežere. Tohle, protože mě sežere. Sem nemůžu jít, protože mě sežere koněm. Toho koně bych mu potřeboval vykuchat. Čekajte, já odejdu s tímhle po jedna, pak bych sem si chtěl popojít tímhle. To už se nestane nikdy. Proč neodejde ten kůň blbej? Nebo že bych šel tady tím o dva. A on by mě chtěl sežrat. A já bych tam pak vlít. To by musel být úplně tupej. Ale zase na druhou stranu. Když mě nesežere, tak já půjdu potom o jedna a už ho budu ohrožit. A mě sežere tímhle, Ježíši Maria, to je všechno, všechno špatně. Jak to, že mám úplně všechno pojištěné? To není možný. Nemám pojištění nic. A jednoho pinčla úplně zbytečně. Tak kdybych šel dámou sem,
Ne, musel jít dámou sem, potom dámou sem. Jo. Potom bych mu ho sežral, on by mi sežral dámu a abych se tady rozežral debrv. To je blbost, to ani nestihnu. Moment, hele. Já nemůžu odsaď vody, ať jsem mu chtěl dát čách, takhle na dálku. On by jenom popošel a hotovo, no. A kdybych tou dámou šel sem, tak si to tady budu krejt a potom šel tou dámou sem. Tak dostane šach a nemůže mě. No může mě sežrat koněm, ale já bych tam potom dojel a dostal by znova šach. On ti pak by krásně utekl. To je na nic. Proč to tady nemá zacpaný? No počkat. On by utek, ale já bych přijel s tímhle sem a dal bych mu šach. A jenže on už by byl tady a tady by mě zase zežral. A navíc by se to nikdy nestalo, protože na to potřebuji víc tahů. Já mu tady chci aspoň něco vybílit. Tohle potřebuji sundat. A kdyby šel dámou potom sem, tak já půjdu něco s tou dámou musím tady vymyslet. Ale já tady s ní možná nevědem, když něco kreju. Proto on se sem neodvažuje. A jak s ní odjedu, tak to všechno pohnojím. Je to tady nebezpečný. Tak. Uvidíme, co udělá teď. Teď bych potřeboval, aby nic nedělal. To by bylo dobrý, bych jel sem doleva na dámu jeho. Byl bych krytý pinčlem. Tam bychom se posekali. No, teď se nedivím, že myslí. Zajímavý. Takže teďka on zdrhnul. Aha. To mi otvírá nové možnosti. Ale on tady vymýšlí nějaký šachmat, že jo? To už je mi jasný. Ale ten nejsem schopný pochopit, takže o to mám jednodušší. Takže já mu teďka můžu sežrat tohle pinčla. Nemůžu tu skrét, ten. To taky nemůžu, protože to skrét ten. Ale můžu jít sem, dát mu šach. Počkej, když půjdu sem. Dám mu šach. Tak on může udělat maximálně rošádu a ta nevím, jak se přesně dělá. Jestli to může udělat takhle přes políčko, nebo dokonce musí. Protože mu by jinak nemohl jít pryč. Mě nesežere, že ne? Tady odsaď nic nehrozí, když budu tady. Tady odsaď taky ne. Kůň mě taky neohrozí. On bude mít šach. Ke mně nemůže, sem nemůže. Sem nemůže. Akorát leda, že by šla udělat ta rošáda. Tak se podíváme, no jestli jde. Já nevím, jaký to má přesně pravidla. Možná mezi nima musí být políčko, aby on šel věží sem a on si vymění krále nakonec. Protože jinak nevím, proč by dělal tohleto. Jo, to by se odsoudil k šachmat. K šachumatu. No, nebo mě tady sežere něco, co nevidím, úplně jasnýho. Ten kůň na mě nedošáhne. Dáma to tam má zasekanou. No, tak já to zkusím. To bylo rychlý, no. Tak proto to tam nechal. Dobře. Já nevím, proč už mě nezabil, takhle tady musím vymýšlet úplně trapný taktiky. Kdyby šel sem, hele, to je úplně blbost. Kdybych šel sem, to je taky blbost. Kdybych šel sem, to je blbost. Hmm.
prostě budu muset něco obětovat. Nemůže tu věží vyjet sem, protože já bych ho hned sežral. On by mě taky sežral. Ale tím by se to rozproudilo. Takže já, když tady začnu něco vymýšlet, tak on se právě rozjede. Teď ho mám přesně tam, kde ho chci mít. Kdybych šel pinčlem o jedna, tak tady zase otevřu něco královně, nějakou cestu. Ale ohrozil bych mu to, ale on by musel jinam. No jasně. On by šel pak sem, ohrozil by mi tohle, takže já bych musel tady zůstat. On by mi ho pak zežral. Abych mu ho nemohl sežrat. No to ne, tak to s žádným pinčlem tady jezdit nebudu nikam. Nic nebude. A mohl bych jet sem, on by ho nalákal. Tady nikoho, ale člověka normálního, který to neumí jako já. Bych klidně na něco nalákal. A počítače, který myslí, toho nenalákám. Ten by mi ho sežral jenom, když by věděl, že je to dobrý tah. No. Že ani nevím, jestli je to dobrý tah, kdyby mi ho žral. Protože já bych mu ho potom sežral. No já nevím. Tady s tím nemůžu nic dělat. Nemůžu jít maximálně zase zpátky. Nemůžu už ani zpátky, tam už mě zase ohrožuje kůň. Že bych šel tímhle sem, tou věží. Sežral. No nemohl. Takže bych šel věží sem a pak to vrhnu a rosek tady konečně, abych to tady začal čistit. Já si myslím, že ta věž mě tady nějak pomáhá, aniž bych o tom věděl. Ale já to zkusím. Takže věží půjdu sem. Tady mě nic neohrožuje, doufám. Sakra, to bylo rychlý. On to udělal. I tak. To jsem právě nechtěl, aby dělal. No, protože teďka mi sežere toho střelce. To je přesně to, co se stane. No a když se poženu do nějakých složitějších akcí, tak to bude rychlej konec, což bude stejně. Takže já se nepoženu do rychlých akcí. Já se poženu do mý původní myšlenky a to je sežrat mu tohle. On konečně myslí trošku díl. Trochu ho to zaskočilo, to nečekal asi. Se postupně stěhuju na jeho území. Dobře. Rozhodl si to sežrat. Takže teďka já ho musím sežrat. Taková velká výměna. A teďka musím zdrhat. Musím sem. Co to bylo? On popošel? Asi jo. On jde pinčlem, jo. Co to je zase za taktiku tohleto? On mě tohle nesežere, protože bych ho sežral. Já bych ho nesežral, on to má krytý. No, možná bychom se sežrali navzájem, což se mi ale úplně moc nechce. Já bych mohl jít sem, on mi ho sežere. Potom bych mu sežral pinčla. A druhýho pinčla možná. Nevím. Asi líp to nevymyslím. Zkusím to. Takhle. Co bych šel takhle šikmo, bude mi to k něčemu líp. Takhle, když jsem úplně nahoře, tak on nemůže s tím koněm pryč. Až nevím, jestli mi vadí nebo nevadí.
Já půjdu asi sem teda. Žiju nějak dlouho, je to divný. Asi to nebude těžká obtížnost. A dlouho myslí. A myslím, že už to má naplánovaný. On vymyslel tak dlouho, že jsem zapomněl, co jsem myslel já. Jsem chtěl sežrat pinčla, ale tohle jsem mu nechal proč. No, nevím asi, že byl zbytečný. Takže teďka mu ho sežeru já, tohle. Pak mu sežeru toho druhýho, jestli on tady nepopoleze o jedna nahoru. To, což nemůže udělat, protože bych ho zežral pinčlem. Takže mi dá si šach, abych musel utíct. Pojede dolů doleva, doprava teda. Aha, on mi dá šach koněm. To nemám rád. Já mu můžu, nemůžu mu sežrat koně, no, to je právě ono. Já odejdu asi sem, což bude určitě špatná věc. Počkat. Chci tímhle jít semhle. Tímhle jít semhle. Co je tady? Já nevím, jestli to náhodou nevybírá tohle. E2 na E3? Hm? Počkej, jsem to měl dělat jinak. Ne, nemohl, já jsem měl šach. Zase mám šach. On mě tam ušachuje. Já půjdu asi zase zpátky, no. Nevím, jestli je úplně nejlepší taktika. Tam budu chodit sem tam a on se bude pozicovat na finální tah. Jsem měl jít asi jinam. No. To jsem přesně čekal, že se stane takováhle podlost. Jenže nedal se nic dělat. No a teďka už to mám spočítaný, jako ne, že bych předtím neměl, no. Můžu tady vydat dopředu. No teď mě tady bude se mnou šachovat už jenom. Ale mi se bere toho pinčla. Teda toho. Jsem měl jít dolů, no. To nebylo chytrý. Jako ne, že by to něco změnilo, ale aspoň to urychlí můj konec, teda. To teda nevím. Co tady mám vymýšlet teďka? Už tady nic nevymyslím. No, tak teď můžu jít hledat zase zpátky. Nikam jinam to nešlo. No je nějaký neschopný, on mě nemůže ani porazit. Ježiš, mě se tady bude krmit pinčlama. Aby aspoň rychlejš myslel. I teď už to musí mít vymyšlený všechno. Čiže já jsem ho chytil tím pinčlem dopředu, no. Aspoň bych tam spáchal nějakou rituální sebevraždu. No já nemůžu jít pinčlem. No vlastně on ho žral, takže jsem ještě mohl. To byl asi takový poslední krok, který jsem mohl udělat bez šachu. No.
Ježíš, nad čím přemýšlí tak dlouho? Prostě vytáhnu tamhle věž a s tou už mě... Ježíšmarja, já jsem mu poradil. Vyhodím věž. Pinchlem mu útočím na věž. Teda na dámu. To je drzost. A bojí se. Srap. A mi dává šach, aha. Člověk tady ani nevidí, že má šach. Pinčl jede. Ještě může udělat maximálně krok a dál už nedojede, protože tam už je ten... Tam už je kůň. Co to bylo za zvuk? To byl... šachmat? Já nemůžu dolů, doprava dolů, doleva, nemůžu, doprava nahoru, od koně taky nemůžu, no, to je po mně. A já jsem tam vkráčel sám do téhle pasti. No co? Ale má menu. Adverts. Tady máme nějaký možnosti různý. Takže teďka už se nic neděje. Takže bych třeba ještě hrál. Adverts, to je co? Ježiši. To je rychlý vykreslování teda. Nějaká simulace internetu z dřevních dob. Casino ruleta. Je kompletní simulace nejpopulárnějších mezinárodních kasinoher. Používá mezinárodní nebo francouzský styl stolů, jaký jsou k nalezení napříč světem, kde povolujou až 8 hráčů na obrazovce. A to je, no... Jsou až 8 hráčů hrajou tu ruletu. No. Tak to je reklama na další hry. Já už nechci. Aspoň nápis, jenom si přečtu, jestli to bude odmáčka, jako že asi nepůjde. Brianův. Co to je? Glougs. Nebo Slougs. To vypadá jako nějaký fotbal. Nebo to nějaká helma. Jaký ptáci jsou tam? Fotbalový míč, ne? No si jo, ale vypadá to divně teda. Fotbal, no jo, tamhle to vidím, kdybych si to přečet, jo, nemusel to tady luštit. No něco s fotbalem, no tak to mě už vůbec nezajímá. No to nejde odmáčknout. Já to nechci. Já nechci reklamy. Proč se to tak pomalu vykresluje? Nejlépe prodávaná desková hra. Cože? Desková hra o fotbale, jo. Že se to samo odmáčklo dál. Tam bylo nějaký menu nahoře, já už jsem to mohl vypnout asi. Nečekaj, já to můžu urychlit. F11, myslím. No. Prosím. Tak tam žádný menu není. No. Dobrý, už jsem zpátky. Takže reklamy nechci. Proč je to jako první volba, nevím. Tady nějaký možnosti. Otočit v obrazovku. To asi, že černý bude dole. Hele, to je nějaký menu. 25 minut. Já jsem hrál 25 minut a on hrál 6 minut. Nějaký dalekohled jsem dostal, nebo co? Počítadlo. Skóre. Swap screen.
Jo, to jako přepnu ze hry na nějaký statistiky. Dimenze. Rozměry. Tak teď už tam nemám ani menu. Nebo mám něco napsat? Jo, aha, 3D, 2D, dimenze, no. To je přehlednější tohle, ale je to ošklivější teda. Ten 3D pohled byl ku podivu hezčí. Notace. To trvá strašně dlouho. Jo, že to neukazuje po stranách ty souřadnice, no tak to nevím teda, proč by to někdo vypínal. Orientace. Bílý. Zleva doprava, nahoře. Jo, bílý jsou nahoře. Já jsem byl dole, ale. Černý, zleva doprava, zkusíme tohle, jak to vypadá. Otáčí se prostě ta deska. Já si změním tu dimenzi na 3D, aby to bylo hezčí. No akorát jsem ji teďka otočil, takže se v tom nevyznám. Blindfold. Jo, to je nějaký hraní poslepu, že hraje jenom jeden a ten druhý si to musí představovat v hlavě. To je šílenost. Černej je jenom viditelný, bílej je viditelný. Nikdo není viditelný. No tak to nepotřebuji už tu hru ani. Dáme si, že je třeba jenom já budu viditelný. No tak je to přesně obráceně. Čekat. Jo, tady, bílej, no. No. Počkat, já to zase vypnu, aby tam bylo toho víc aspoň. Tohle je jediná rychlá volba. Tady asi nějaká grafika. Futuristická. Roboti. Tak to bych vůbec nevěděl, co je co. Počkat, to bych chtělo... A kde se to... zapíná. Nová hra. Předposlední volba v celé, ve všech menu je nová hra. To je šílenost. Roboti. Je divný, že všichni koukají dolů. Ještě zkusíme další. Tohle budou nějaký starobylý, starověký. To už vypadá jako ty Battle Chess. Trošku. Tady aspoň vidím, co je královna a co je král. Nebo dáma. To se neříká dáma. Královna, no. Mně to přišlo divný, když jsem tomu řekl dáma. Střelec. Opravdu s lukem. Ne, není. To jenom tak vypadalo, to má štít. Já už jsem myslel, že jako střelec, jako že má luk. No, držel by to nějak divně, no. A poslední byl co? Orientální. To budou nějaký sfingy, ne? No to jsou nějaký Japonci. No, potom tady máme jazyk. Ten naštěstí nejde měnit, jinak bych se už tam nevyznal. Co je? Se nějak zpomalilo, zaseklo a... a spadlo. Dobrý, no. Takže měnit jazyk z angličtiny na angličtinu není dobrý. Já to urychlím. Tímhle ne. F11, ne F12. Ježišmarja. Tak. Já jsem to skončil. Tady, tak tam už nepolezu. Kniha. Keeper, použití. Keeper, nevím, co to sakra je. Nějaký Matrix, starobylej. Nějaká taktika. To teď spadlo, to tam nemůže být nahraný, ne? To je nějaká taktika, jak se to má asi hrát. Illegal. Ne, radši mě pusťte pryč. Z toho nedostanu už. Rekord. Asi to tady mám jako nějak naklikat. Vypadá jak assembler. Čekat. Jo, tady si můžu vybírat. Já bych si chtěl vybrat exit. A nemůžu dolů.
No, to je dobrý teda. No, tak jsem skončil. Musíme klasickou taktiku ze starých dob pomačkat celou klávesnici. Občas to něco udělá. Ha, zabralo to. Takže tam radši nepolezu do knih. Hry. Vymázat hru, načíst, uložit. Nic. Jasný. Printer. Vytisknout. Vytisknout pohyby. Nastavení. Resetovat, načíst, uložit. Dobře. Zvuk. Pípání, muzika, mluvení. Muzika. Sonáta Beethoven. Ave Maria. Zkusíme to Chopin. Je tam něco? Tam nic neslyším. Dal jsem to tam. Muzika, tohle. Třeba musím začít hrát. Hele, já to nosím. Jak to, že to nosím teďka? Jak to, že on tak rychle myslí? Co jsem s tím vyvedl? Nevím. Počkat. No prostě to nosím z nějakého důvodu, předtím jsem musel klikat. No nevím. A ten zvuk nějak nefunguje. Co mluvení? Taky nemluví. Kecaj. Tak co tady? Vyměnit strany, hrát sám se sebou, jo, nebo co? Jo, že to hraje samo. Ne? Vypnout. Maria, zase pomačkám všechno. Už to asi nezabere. No tak já to urychlím, ať sám sebe porazí. No, je to urychlený na max a stejně to hraje docela pomalu. Kolik to má FPS? Asi 700. Já jsem chtěl projít ještě to menu, panebože, že to musí přece nějak vypnout tohleto. Escape bych řekl. Počkat. No jak to, že teď to jde, když jsem mačkal Escape předtím, no tak já nevím. Takže, aby to samo hrálo, to už ne. Tady nějaký, že na mě bude dohlížet. Jméno oponenta. Si můžu nastavit. Ilegál. Jak ilegál? Mám šach nebo co zase? Proč by to mělo být ilegální? Protože mám šach tady, no. A nevím, supervizor nic nedělá. Nebo to má být jako nějaká rada? On už hrál, jo. Popolezu. Ilegál. Asi mám od někoho šach asi tam. Tady mám od někoho šach. Nebo to mi jako radí, že to nemám dělat. Protože mi něco sežere. Ne, to je, že to nemůžu udělat. To bych musel mít šach. A nebo má hrát teďka on. Já hraju za oba, aha, no. Tak to ne. Hodiny. Bílej. Kolik hodin? Nula. 156 hodin. Protože... Asi, že si mám nějak zapsat, kolik hodin. Jako hodin, jo. Snad minut, ne. Tak jak se hraje? Legální movie. Legální pohyby. Nic to nedělá. Vyber další nejlepší krok. Nevím. To by mělo samo odehrát, ne? To odehraje tak rychle, že to nevidím. Blbost.
Způsob hraní. A. Průměrný turnaj. Nevím. Stejný čas. No tak bych asi prohrál, když on hrál 6 minut a 25. Nekonečno, problém. Problém typ 1. To byl nějaký rozestavěný předtím, ne? Nějaká známá hra. Nová hra. Ne. Jo, počkat. Já to mám pořád zrychlený. Proto to bylo asi nějaký divný. Přemýšlecí parametry. Myslet během soupeřova času. Vypnuto nebo zapnuto? Je to zapnuto. Kolosus hraje, aby vyhrál, nebo byla to remíza, nebo prohrál. Kolosus je počítač, jo? Nebo co? Počítač je oponent D. No, nevím. To je nějaký pozice. Alter pozice. Změněna pozicí. Aha. Já jsem si vymazal krále. No. Já si tady můžu udělat svojí... Čekat. Svojí rozmístění. Ale já to nechci... A co když dám exit? Základní pozice. A teď když dám exit, tak mě to vyhodí úplně. Ne, to je dobrý. Ježiš, něco jsem tam zadal a nevím co. Tak zpátky si to můžu posunout. Dopředu. Můžu přetáčet tu hru. To se hraje samo, že jo? To asi pro jednoho nebo co? Nová hra a... replay. No, takže to by bylo všechno. Replaying. Jsem tam dal replay. Nevím čeho teda. No, ten se toho nebojí. Tam vlítnul hned. Tak jako nevím sice, proč to nedělá zvuky. Když by mělo. Třeba tu muziku a tak. Já to ještě zkusím jednou. Zvuky. To ani nejde už, protože asi, když to hraje, tak to asi nejde. Je mi na tom divný, že ty postavičky jako všichni koukají dolů. Že nekoukají proti sobě. Jako chápu, že jsou nakreslený v jednom směru a už to nechtěli kreslit v obráceně. I když jako mohli, jo. Jako neřekl bych, že by to zabíralo tolik místa. Místo toho tam nakreslejí spousty jako těch jiných postaviček, těch grafik, jako jsou Japonci a Ufoni a takový, podle mě zbytečný docela. A spíš bych vymakal tohle, aby to koukalo nahoru, aby to vypadalo líp. Tenhle ten pohled je takový dost nepřehledný. Nevím, proč ta šachovnice je červeno-bílá a ty barvy jsou zlato-stříbrný. Proč tam není aspoň volba, abych si to změnil na tu klasiku. A v tom 2D je to jako přehlednější, ale takový vošklivější. Takže spíš než abych tam měl Japonce, bych upřednostnil nějaký klasický vzhled se správnýma barvama 2D, do kterého se to teda přepnout dá. Je tam spousta voleb, to je fajn. Tu obtížnost, nevím, jestli jsem tam na to natrefil, tam tu průměrnou, co jsem tam měl, nebo co. Jestli to byla obtížnost, teda spíš to vypadalo jako nějaký typ hry. Každopádně jsem žil nějak moc dlouho, protože s mojím hraním bych čekal, že po třetím tahu bude šachmat. Ale jako žil jsem, občas jsem tam zkusil i něco vymyslet. Takže docela mě to zbavilo, no. Ale na můj vkus přemýšlel dost dlouho, no. A když on hrozně dlouho přemýšlí, tak je jasný, že nemám absolutně žádnou šanci. Ale aspoň něco jsem mu sebral, no. Výměnou za můj šachmat. Takže jsem jako v pohodě, no, v pohodě hra, jako a průměrná. Ale dost jako voleb tam je vymakanejch, takže není to jenom, že si člověk zahraje a hotovo. A nechápu ještě proč, no teďka zase chodím klikáním. Proč předtím jsem chodil taháním.
Asi to byla nějaká ta volba, co jsem tam zkoušel, že to nějak přepnu něčím. Tohle nastavení hry, nastavení to tady celkově, to ne, taky něco se... Ale teď třeba, než se to zase rozeběhne, nebo to spadne. Jo. Ono totiž něco trvá, já tady dám to nastavení, pak dám cancel. Ne, tak to není ono. Jak to, že se to před chvílí teda zastavilo? Když jsem zobrazil tohle, ne? Pak jsem to vypnul. A teď je to možná, že je to takhle ve 2D, tak je to rychlý. Ale ono se to... Hrozně dlouho trvá, než se to přepne. Z nějakých voleb. A nereaguje ani myš nic. Ale když já tady budu, a teďka si dám tady to nastavení, a vypnu ho, tak teďka je to seklý chvíli. Pár sekund to bylo, asi 2 sekundy seklý. A nejde se hýbat myší, nejde použít menu nic. Ale když já přesto zajedu nahoru myší, zmáčknu pravý tlačítko, protože chci něco v tom dělat, že jo, když vylezu z toho nastavení. A zjistím, že to nefunguje, tak ho zase pustím, jenže už jsem zajel na nějaký menu, třeba přehození té 2D a 3D. A ono, jak se to potom za ty 2 sekundy odsekne, tak to udělá to, co jsem udělal, když jsem to neviděl. Takže to samo vlastně provede tady něco, na čem jsem to náhodně pustil. A teď se to začne všechno provádět. Což není moc dobrý teda. Core to není dobrý v tom případě, když já vlezu jenom do nastavení. A vylezu z nastavení, kde se nic nedělá. Teď je to seklý a teď se to až odseklo. Tak nevím proč. A taky proč na začátku jsou tady nějaký reklamy, které se vypisují úplně strašně dlouho. A zapnutí nový hry je až předposlední volba. Úplně to jako nepochopím tohle. Bych to čekal tady na začátku, nová hra hned. A tady ty reklamy právě až na konci. Ale je to tady obráceně. No nic, takže já to vypínám. Půjdu vylosovat hru na příště. Což uděláme následovně. Tohle, odsunu se. Tak tady se to vymažu. Je tady ještě nějaká druhá verze, ale bridge. Což jsem v životě nehrál a vůbec ani nevím, jak se bridge hraje. Tak odstraním, odečtu posílení platform. Tady bude 21, dobrý. Tak potom vylosuju, z čeho budu hrát. Tak a to bude. To bude PlayStation. A z PlayStationa. By to mohla být nějaká parba tentokrát, kterou znám. To asi nebude, tam je moc her, aby se to trefilo do něčeho takového. Tak uvidíme. Civilizace 2. No, tak jako název znám. To je nějaká strategie. Ale hrát to neumím. Já jsem to nikdy nehrál, protože jsem to nikdy neuměl. Možná jsem taky neměl na čem, že? Já jsem měl Amigu. Tam nějaký ty strategie, takovýhle civilizace nebo kolonizace, do teďka nevím, co je co. Tam možná nějaká, ne možná, nějaká tam byla. A hrálo se to tak dost divně, že tam byly normálně okna. Vypadalo to jako operační systém a ne hra. Ale tam jsem vůbec absolutně nechápal, co a jak se dělá. Takže jsem to nikdy nehrál. A civilizace a kolonizace? Kolonizace, že kolonizuju nějaký kontinenty a civilizace, že se civilizuju. Takže začnu jako pračlověk a skončím s jadernýma bombama, možná. A tak to bude podobně složitý. A dokonce dvojka a na PlayStationu, to bude zase, ježišmarja, tam se budou snažit to dát do 3D, no to bude strašný. Jestli to bude 2D, nějaká předělávka, tak by to ještě mohlo jít. Ale jestli to předělali do 3D, jako jsem před časem hrál, a to byl taky předělaný. To už nevím, co to bylo, City něco, myslím.
To bylo předělaný snad z DOSu na PlayStationa. Ale úplně bez změny. To vypadalo hrozně. A pak tam byl 3D mod, že jsem se mohl tím městečkem projet. A to bylo cukatý, pomalý a hrozný. Ale aspoň to nebylo teda předělaný do 3D jako ta hra celá. Ale tohle se obávám, když je to ještě dvojka, že to bude předělaný do 3D. Takže to bude hrozně hranatý, hrozně ošklivý. Ale třeba se pletu, no, ale že bych si někde vzpomínal na PlayStation civilizace, no tak mě to nezajímalo, takže nevím. No tak to teda uvidím, no, jak to bude vypadat. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude teda na PlayStationu Civilizace 2. Já bych teda nakonec spíš chtěl nějakou tu předělávku. Ideálně, kdyby nebyla 3D, ale to u nás si bude. Aspoň by tam mohly být nějaký filmečky. Já to už uvidím na začátku, kolik ta hra má megabajtů. Jestli to bude nějakých 50, jo, tak to bude hrozný. Pro mě. Tak to bude stará verze, možná 2D, ale i ta pro mě bude hrozná. Ještě s tím ovladačem. A když nebudu mít myš a klávesnici, no, tak to bude hrůza. A když to bude větší, tak to bude předělaný do 3D, tak to bude taky hrůza, ale aspoň to snad bude trošku líp už ovládat, když to bude předělaný. A kdyby to mělo úplně narvaný CDčko, tak by tam aspoň mohly být nějaký filmy pořádný. Což teda nepředpokládám. Takže já spíš předpokládám, že to bude ta předělávka do 3D, takže snad nějaký lepší ovládání, možná i jednodušší by to mohlo být. Uvidím.